Panda, jeho česká banda, hrajeme zlatou českou klasiku i novou českou muziku. Máme Terezu Voříškovou i Voříškovou bábovku. Je dobrá. No, tak můžu říct, jestli si můžu teda stěžovat hned v úvodu, tak ano. Není Voříšková, ale je Banánová, je to lež. Sorry. Tak ona Lenka se snažila zavděčit a nepovedlo se to, měla doma jenom banány, Voříšky nebyly. Terezo, oni si s toho nedělej, my tě vítáme u Fandy a Bandy. Co říkáš tomu Růžičkovi? No, já teda musím se přiznat, že to tady slyším poprvé takhle v útržkách a zrovna jsem teda do sebe soukala druhý kousek té bábovky. Takže já si musím o tom asi něco zjistit a většinou mi vždycky všechno řekne Lenka, takže já po vysílání dneska jí zavolám, ona mi řekne, co se dělo a já pak si na to udělám názor a zkážu vám to zítra, a vám to Lenka řekne. Mezi herci na shakespearovských slavnostech tací, kteří se zajímají o sport obecně? No, tak třeba Naděnka Konvalinková teď chodí plavat a vy měla kondičku. Jsem netušil, že jsem takový žrout, protože ta banánová bábovka už je skoro pryč a přiznávám, můžu za to já. Vzkaz pro Terezku, ahoj, miluji tě, vezmeš si mě, Daniel, 24 let, podnikatel, Terezo. Podnikatel, jo, asi ne. Všem podnikáš, napiš, Danieli, uvidíme ještě. Tereza Voříšková, hostem u Fandy a Bandy. Romea už jsme tady měli, ale teď máme hlavně Julii, to je téma shakespearovských slavností. Tereza Voříšková hraje Julii. Je to jeden z divadelních pilířů snů každé herečky zahrát si Julii, nebo ne? No, myslím si, že téměř každé herečky, ale já teda shodou okolností, když tady jsem s Lenkou, tak já mám pocit, že to byl vždycky trochu Lenky sen, že ona to úplně miluje, toho Shakespeara, miluje tady tu hru a já musím upřímně říct, že když mi to vlastně nabídli, já jsem to poprvé odmítla, protože můj sen to nikdy nebyl, nejsem herečka divadelní, netroufala jsem si na to, je to na mě příliš velký jeviště, ale vlastně já jsem pak myslela na tu Léňu, že kdybych to nevzala a zároveň si mi zavolala, poradila jsem si jí a ona mi řekla, můžu to říct i z prostý slova, nebo ne? Ne, to ne, ale vypípej a pak říkej. Tak ona mi řekla, že jestli to nevezmu, takže jsem jakoby manželka od býka. Hezky, ale to si mohla říct to slovo, manželka. Kráva? No. A Terezo, znamená to, že tam máš nějakou alternaci a to by mohla být Lenka, nebo ne? Nebo to chceš celý odehrát sama? No, já už bohužel teda alternaci mám, mám Marušku Paulovou, kamarád, no, takže tváří se jako kámoška, ale... Já jsem jí dostala ale přidělenou Marušku, ale já jsem s ní spokojená, ale samozřejmě můžeme být možná tři, já se kluků zeptám. Shakespeareovské slavnosti mají neopakovatelnou atmosféru, zvlášť když vyjde počasí, kdo to režíruje, toho Romea a Julii? Režíruje to režisérské duo Skutr. Aha, pozor, to znamená, že se máme na co těšit, setkala jsi se s Martinem Hilským? Ano, setkala už dvakrát. On nás přišel navštívit na první čtenou zkoušku a teď vlastně byl na tiskové konferenci. Takže tvůj vztah k Shakespeareovi se změnil, jakkoliv to předtím nebyl tvůj sen, tak teď už si říkáš, teda tohle to je něco. Jo, určitě. Hlavně já tam objevuju spoustu věcí, které jsem tam předtím neviděla a musím říct, že to zkoušení s klukama je velmi specifický a strašně zábavný pro mě. Terezo, co teď točíš? No, tak teď trošku, aby si ode mě diváci odpočinuli, tak točím hlavně kanadský seriál Clay's POV, který, nebojte se, běží jenom v Kanadě pouze na Channel One s režisérem Paulem Donovanem. Pak zkouším samozřejmě na Hradě a do toho točím vlastně pokračování Exorcisty. Že se vlastně hrozně nudíš, jo? Toho a co budeš dělat večer? No, jsi na Hradě. No. Budu na Hradě, no. Toho Exorcistu točí Jan Hřebejk? Toho Exorcistu točil Honza Hřebejk, teď to na vlastně pár dílů přebral Viktor Tauš a po něm zase na poslední vlastně tři díly přichází Honza. To je samá hlavní role, to teď reportérka do toho v televizi, Znamení koně. Jak to vlastně vůbec děláš, Terezo? To přece není možný v lidských silách všechno stihnout, ne? Tamhle točíš na Moravě, na Hradě, jak to děláš? No tak musím říct, že je pravda, že posledních pár týdnů jako míň spím, ale já tu práci miluju a jako opravdu strašně mě to baví. Já jsem se o tom právě včera s někým bavila, že vlastně jako jo, je to náročný a jsem unavená, mám problémy trošku s učením těch textů anglických hlavně a tak, ale musím říct, že opravdu jsem jako vlastně nadšená. Mě všechny ty tři projekty velký, které teď dělám, opravdu jako naplňujou. A stihneš na dovolenou? No doufám, že to doufám. S Lenkou máme domluveno. Týden. My moje agentka už drží rok, viď? Podle ankety TT druhá nejpopulárnější česká herečka. Tereza Voříšková. Byla jste mu Fandy a Bandy. Řekl jsem to dobře, jo? Ano, ano. Lenka mlčí, to je na tom to divný. Vy se vykecáte potom, co? No tak já všechno vím hlavně, víš? Já jsem ve zbráně, se Terezy Voříškové, našeho hosta, tady jenom chlapi. To je strašná náhoda. Jestli budou bobule tři, se ptá tady Tom. Ne. No, tak děkujeme, si chtěli o tom trošku popovídat. Co bobule jedna, dobrý? Dobrý, bobule jedna dobrý, bobule dva dobrý, bobule tři už ne. Člověka a co musí... tvůj vztah k vínu? No, teď nepijem už dva měsíce, ne?
Vydržíme detox alkoholový. Oni mají všechno spolu s Lenkou, jo? Mají společné oblečení, společný byt. To zase ne, podívej se na ní a na mě. Všechno kromě podprsenky, no, si chtěla říct. No, my jsme se vlastně chtěli zeptat, jestli to člověka nějak ovlivní, to, že točí bobuly jedna až dvě. Jak to myslíš? No, jestli se víc pije nebo ne, u toho natáčení. Určitě, určitě. Nám se dokonce stalo, že mizeli herci, a protože v těch skrýnkách není signál a to vás ovlivní hodně, protože často lidí nemůžete vůbec točit. A byli tak tací experti, kteří třeba se někam zašli do toho sklípku na 3 dny. A to je prostě nemožné. Terezo, když bys se směla zamyslet na svou filmografii, na kterou roli jsi nejvíc hrdá? To vůbec nedokážu říct. Přemýšlej, my tě zahrajem MC-ho Erika Barbaru, to je dobrý materiál k přemýšlení a pak nám to řekneš. Jak jste se dostala k herectví? Tak bylo mi 15 let. Pracovala jsem v dětském folklorním souboru Velášek, kde paní vedoucí se snažila, aby jsme točili různě, protože to pak šlo na soubor, tak to bylo příjemné. A takhle jsem, pak si mě vybral Karel Janák vlastně do Rafťáku, pak jsem se dostala na konzervatoř, pak jsem točila s Bohdanem Slámou a tam se to, myslím, definitivně rozhodlo, že už budu herečka. Ty vlastně nehraješ na divadle, teda když pomineme ty Shakespeareovské slavnosti, jak nejsi nikde v angažmá? Nejsem. Ale hrála jsem v divadle. Hrála jsem v divadle komedii. 2 roky. A chystáš se k tomu vrátit, anebo se ti zdá, že teď máš tolik práce, že to nejde? Já jako k tomu divadlu se hrozně dlouho chci vrátit, ale já tím, že točím hodně v zahraničí a teď točím už vlastně 2. rokem to Clay's POV, ten kanadský seriál, který je náročný časově, tak si nemůžu úplně dovolit tím divadlům udělat to, že tady pak nebudu. Takže teď se mi takhle krásně hodí ty Shakespeareky, protože mají začátek a konec. A až třeba se vrátím úplně natrvalo do Čech, tak si myslím, že divadlo budu určitě hrozně ráda dělat. A teď úplně z jiného soudku, co prý škole, kromě Oříškové bábovky? Kromě tý banánový teda, Lenko, jim skoro všechno. Co jsi měla k obědu? Ty jsi odporná, prostě měla jsem k obědu od takového řetězce hroznýho, hnusnou věc, ale protože Lenka mi řekla, že když mám hlad, tak se mám najít aspoň něčeho. Ale jinak bych samozřejmě si dala nejradši rybu s rajčatem. Takže se Jakub Šmíd točí filmovou prvotinu o současné mladé generaci, jmenuje se to Laputa. Terezo, ty tam hraješ hlavní roli, co to je? Jsem hrozně ráda, Fando, že se mě na to ptáš. Ano. Neřekla jsem si o to. Ano, hraju tam hlavní roli a je to takový film o vlastně trochu o dnešní mládeži a je to takový fakt film, který vzniknul za hodně těžkých podmínek. A to je nízkorozpočtový film. Ano. Laputa je kavárna. Laputa je kavárna, v té se to všechno odehrává a hrozně bych chtěla, aby ten film nějakým způsobem prostě měl před sebou hezký život. A kdy se ho dočkáme? Premiéra bude v září, myslím, 6. nebo 7. To už je natočeno, to už naleze do tvých plánů na léto. Ano. Prostě už jenom Shakespeare a natáčení v Kanadě. Ale když jsme se tě předtím ptali, na kterou roli z těch filmových si nejvíc hrdá, už si vzpomněla? No, já nevím nejvíc, ale asi mám hodně ráda Zemský raj, mám ráda Terapii, mám ráda... To Clay's POV, co točím teď, a to jsou asi takový 3 jakoby pilíře, ale nevím, já vlastně ty postavy mám ráda všechny, když na nich už pracuju. Zemský raj byl fajn, tam bych souhlasil. Poslední otázka dnešního vysílání s Terezou Oříškovou od Honzy Spísku. Jestli jsi tak zásadová ve svém životě jako tvoje postava ve Znamení koně? Máš tady dobrou figuru. Takže mám dobrou figuru? No, to je no, na závěr. Tam to je ten podstatnější vlastně část té otázky jeho. Děkuji. Pracuju na tom. Je odpověď i na tu první část. Ano. Dobře. Děkujeme. Tereza Oříšková byla naším hostem. Hodně štěstí. Tak konec? Romeovi i Julii, ano. Aha, tak jo. Tak ahoj. Terezo, přijď zase někdy. Měj se pěkně. Ahoj.